rozmlácenýho kostela, v krabici s kusem mídla. Přinesl jsem si anděla, polámali mu křídla. Díval se na mě oddaně, já měl jsem trochu trému, tak vtiskl jsem mu do dlaně lahvičku od parfému. A proto prosím, věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat, co mě čeká. A nemine, co mě čeká. A nemine. Já nechci, aby to bylo prvoplánové, je to spíš jako takové nahodilé. A že vlastně jako rozevřené, když by se to rozevřelo, on byl žil proti tomu rozdělení strašně moc taky, hodně, ho to vytočilo vyloženě, tak se něco takového mohlo stát. Takže kdyby to jako tak držel, ale je to ta krabice spíš z toho anděla, z té písničky. Ale když to člověk vlastně vidí v tom stínu, si to tam může najít, jo, to je prostě na každém zvlášť. Myšlenka vytvoření sochy Karla Kryla vznikla zhruba před 2 lety, kdy jsme zvažovali a rozhodli o nějakém konceptu vytvoření poct pro osobnosti, významné osobnosti, které jsou spojené s městem Ostravou. To umístění té sochy u toho bylo poměrně jasno. Je to budova Českého rozhlasu. Měla by tam být umístěna jednak socha, jednak i pamětní deska, připomínající to, že v této budově vlastně Karel Kryl natočil své zásadní album Bratřičku, zavírej vrátka. Kouká se teda jako na hodinky, respektive trošku mimo ně, ale i když se dívá, kolik je hodin, kdy mu to jede, tak žádné hodinky nemá. Prostě tam nejsou, ale jako by tam byly. Je to o tom, že to má být jako mimo čas. A s tím souvisí i ten sloup, protože v tom sloupu se bude odrážet okolí, lidé a tak dál. Já bych hrozně rád, aby tam bylo napsáno Karel Kryl, nic víc. A já jsem pak zrušil i to původní takovou jako jenom rychlou akci, že jsem říkal, že někdo odchází a balí to, tak zbalí kufry a jde, jo. Ale to mi přišlo strašně prvoplánové, takže já jsem pak na poslední chvíli ještě udělal tu krabici. Původně jsem uvažoval dát tam anděla, tak jsem si říkal, ten anděl je vlastně on, takový jako posel. Protože on takový posel byl. Takže jsem tam měl takový nápad, že on vlastně v té krabici ponese sám sebe, úplně ve stejném vestu, takže jako, že se kouká na hodinky, ale že bude mít jako jedno křídlo. Ale vzhledem k tomu, že to je přes ty 2 metry, v podstatě téměř 3 metry, že tam člověk už nevnímá ty detaily, prostě jak to je. I s panem Černým, když jsem se bavil s teoretikem jako zubů, tak jako jenom říkám, že to, jestli to bude vůbec někdo vidět, jo, jako chápat. A jak jsem vlastně nad tím tak přemýšlel, jsem říkal, že asi to je fakt zbytečné. Takže jsem tam dal jenom tu krabici. Ještě jsem chvíli uvažoval dát tam křídlo. Ale to by tak vyznělo, když by to bylo prostě v úrovni očí. To znamená jako, v podstatě jako plastika, jenom tak někde na soklíku. Nebo v životní velikosti třeba, ale hlavně mi to přišlo moc, že já jsem to začal zbavovat všeho, co je nepodstatné. Jo. Dokonce by se mi líbilo, kdyby ta krabice byla vlastně jenom takový jako hranol. Jo. Ale to by zase jako nikdo nechápal, co to je. Mysleli by si, že jako nese kus nějakou zlatou cihlu. Něco takového. Ale já jsem si hlavně říkal, že je to takový jako symbol toho uchopení se něčeho. Jo. V té krabici může být cokoliv. Ta krabice je nejen jako z té písničky. Jo. Přinesl jsem si anděla, ale já si myslím, že to je i takový ten problém toho, že jako něco se schová do té krabice a odnese se to pryč. Jo, ten problém prostě. Který jako vždycky nějaký je ve společnosti.
Takže si myslím, že i ta škvíra, která tam jako vzniká a tak, že to jsou prostě takové momenty, které nutí k přemýšlení. No. Proto prosím, věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat, co mě čeká. A nemine, co mě čeká. Tak já jsem velice rád, že se na Kryla nezapomíná, že Karel jako symbol celého toho vzdoru proti totalitě a proti okupaci a proti komunismu, že bude umístěn právě někde blízko nebo těsně vedle místa, kde vlastně se dostával do povědomí národa prostřednictvím Československého rozhlasu v Ostravě. Navíc už jsem byl dokonce přítomen, když se odkrývala bysta v parlamentě v Praze, a tak jsem byl velmi rád, že tam bude socha Masaryka a bysta Karla Kryla jako dva symboly, které vlastně velice ovlivnily vývoj v této zemi. Nicméně ta Krylova bysta v tom parlamentě nebyla dlouho, byla tam necelé 2-3 měsíce a pak musela z toho foaje jít pryč a skončila někde v areálu KDU ČSL vlastně skovaná. No. Nikdo neplakal, nikdo nelitoval, nikoho nebolelo, že jeli bez loučení, někdo přitakal, jiný poděkoval, nikomu nescházelo poručení. A jenom pod pětou holčičku pětiletou písmena zaujala načmáraná křídou. Realizací sochy Karla Kryla před budovou Českého rozhlasu se mi naplnil jeden z velkých životních snů. Tato socha je vlastně první socha v České republice, která takto vzniká. A je to hold, který vzdáváme tomuto velkému básníkovi, hudebníkovi, a protestujícímu vlastně člověku, který vlastně generaci, kterou zastupuji já a která v době let 68. dospívala, tak jeho písně se nám vryly hluboce pod kůži a vlastně jsme je hráli prakticky neustále. Všichni vás zdraví, dnes 27. června. Vítejte. Všichni víte, policie ostravská to tak vymyslela, že zastaví provoz. Proč? Kvůli Karlu Krylovi přece. Ve chvíli, kdy moje kolegyně, paní náměstkyně Kateřina Šebestová vyhlásila dotační titul Fajn ový prostor, tak jsme netušili, jakým nádherným vlastně projektům to povede. A ten Karel Kryl je jedním z nich. A já jsem strašně ráda, že vlastně ta mladá generace tvoří vzpomínku na geniálního básníka a člověka, který oslovil všechny lidi v určité době a vlastně celou svou tvorbou oslovoval lidi, a to Karla Kryla. No a teď, kdo jiný než bratříček? Jane, buď tak hodný, jsi to skutečně ty, pro kterého tvůj starší brat, bráška, napsal bratříčka? Já si myslím, že ano, protože já jsem to měl za 32 do civilu, když přijeli Rusáci, sloužil jsem u tankového vojska v Podbořanech, mířili na nás nabité kanony a opravdu to nebyla žádná legrace, protože já jsem přísahal, že budu bránit svoji vlast. 3, 2, 1, teď!
Hlasek, Ostrava. Prší a venku se setmělo, tato noc nebude krátká. Teránka vlku se zachtělo, bratříčku, zavírej vrátka. Zavírej vrátka.